Jeho poslední zápas byla výhra nad Janem Kovalčukem. Dámy a pánové, přivítejte Martina Pršalu! Tak máme tady druhý zápas. Martin Pršala a Tomáš Kvapil. Tohle bude určitě zajímavý zápas, protože se představí první z těch domácích borců Kvapa, Tomáš Kvapil, který je jeden z těch velkých talentů českých a předvádí krásný zápasy, je to hodně komplexní bojovník, ale ještě před ním teda nastupuje Martin Pršala. Z Beer Gymu. Tak, Beer Gym, to je mladá Boleslav. Ale musíš umět snášet rány a ne si stěžovat, že nejsi tam, kde jsi chtěl a ukazovat na toho nebo na toho, že to zaviděli. To dělají spamělci a to ty nejsi. Jsi lepší, pamatuj. Bojovník se nevzdává něčeho, co miluje. Teď už pojedeme samozřejmě dle profesionálních pravidel, to znamená tři kola po 5 minutách dle pravidel UFC. Bojovník není o dokonalosti. Nebo tak, takže kdo se dneska těšil na lokty, tak od tohohle zápasu už to může čekat. Život je volba. Můžeš si zvolit být obětí, nebo čímkoliv jiný budeš chtít. A ignorovat, co se stalo. Bojovník koná, jen hlupák reaguje. A co když to nedokážu? To je budoucnost. Zahoď to. Tak, ještě nezbytná kontrola rozhodčích. Aby se rozloučil se svým rohem a tvůj roh už bude do toho rohu. Máme to i s výkladem. Slyšíte rozhodčího, tak podle pravidel UFC je potřeba nejdřív se rozloučit se svým rohem a pak už se zápasníkovi věnují jenom katmeni a rozhodčí. Můžeme tady říct, že tam probíhá kontrola označení rukavic dle příslušnosti rohu. A dále samozřejmě namazání obličeje tady provádí právě katmen z důvodu toho, aby nebyla vazelína použita na místa, kde dochází například ke strhům nebo nasazení nějaké techniky škrcení nebo páčení. Z důvodu toho, aby samozřejmě ta vazelína byla použita proti špatnému chopu. Nebo dobrému chopu. To se tak, Máro. Vím, že na tohle seš pedant, tak se omlouvám. Tady to můžeme vidět. Takzvaně ještě pro lajky můžeme říct, že rozhodčí očuchá ty rukavice, zda nejsou napuštěné nějakou utěkovou látku, která by samozřejmě mohla znemožnit vidění bojovníka. Samozřejmě někdy rozhodčí mu může maličko znepříjemnit ten večer, protože kolikrát ty rukavice napuštěný nejsou sice, ale... Ale už něco pamatuju, přesně tak. A nyní už tady v OKTAGONu vítáme borce, který bude reprezentovat Modrý roh, Martin Pršala. Ano, máme tady Martina Pršalu za Beer Gym. Jeho soupeřem v Modrém rohu bude Královéhradecká mladá puška, zástupce All Sport Academy. Borec, který má za sebou sérii 3 vítězství a rozhodně nebude chtít svoji sérii zastavit. Dámy a pánové, přivítejte tady Tomáše Kvapu Kvapila! A jak jsi zde nadhodil? Já se samozřejmě na tenhle ten zápas a na Kvapu se těším, protože Patrik Kincel, jeho trenér, má teďka pod sebou výborný kluky a Kvapa, jak jsem říkal, jeden opravdu z těch mladých talentů. Obětuje tomu hodně, chce se zlepšovat a zlepšuje se. A jak se slyšeli moderátora, tak má za sebou 3 vítězství v řadě. Takže a navíc se předvede před takměř tak máte publikem, ano. Neboj se to říct. Pardubice, Hradec, to je kousek. A samozřejmě v hledišti to vidíme takový hodně po Hradecku. Tak. Tak, tričko už sice měl pryč, ale samozřejmě je potřeba to všem říct. Na Kvapově je vidět, jak se těší do těch zápasů, jak ho to vážně baví, tenhle ten sport a chodí navíc do zápasu velice dobře připravené, jak fyzicky, takticky.
Což samozřejmě u takového mladého zápasníka je paráda a já si myslím, že se máme na co těšit. Naproti tomu Martin Pršel určitě ví, že bude mít zápas s kvalitním soupeřem a myslím si, že určitě je na to taky připravený a nebude chtít určitě odcházet z oktagonu s tím, že zvedli ruku soupeři, takže do toho dá určitě všechno. Jak si řekl, já myslím, že bude se muset snažit hodně rychle něco zkusit trefit, nějaký dobrý tvrdý úder, čím by Kvápu trochu oslabil, protože jak si zde přinesla, Kvápa je hodně komplexním bojovníkem nové generace a samozřejmě ty borci jsou hodně v té přípravě vyvážený od jejich trenéra, kterého samozřejmě dneska uvidíte, Patrika Kincla. A královéhradecký borec vystupuje do oktagonu. Tomáš Kvapil, dámy a pánové. Jo, předním zářezem Marek Koželuch. Teď už se ale postaví Martinu Pršalovi, kterého momentálně můžete vidět i vy u televizních obrazovek. To je tedy Martin Pršala. Uvidíte zápas do 66 kg. A soupeře Martina Pršaly tedy na straně druhé za červenou část oktagonu. Tomáš Kvápa Kvapil. Rozhodčím tohoto zápasu Roland Čambal. Pravidla poznáme, počúvajte. Tak, vše je tady připraveno. Druhý zápas dnešního večera může začít. Tak, v oktagonu vidíte jako rozhodčího Rolanda Čambala. Druhý zápas dnešního večera, pojďme na to! Slovenského zápasníka, který nastupuje v ACB. Vypadá to, že všechno je připraveno a můžeme jít do prvního kola. Jsme o váhu níž než v prvním zápase, 66 kilo. Připravený, prvé kolo, fight! Ruce nahoře! Tohle je vidět! Kvápa si držel střed klece. Teď ho ale Pršela dostal na klec, na pletivo, snaží se zabrat ten single leg. Dostat soupeře pod sebe, což se mu teď povedlo. Vstáváme. Kvápa ale výborně hned vstal nahoru. Skvěle tam hlídá to koleno, i když teď tam jedno prošlo. Se Kvápovi povedlo to přetočit. Dostat soupeře zároveň na stěnu a naopak Kvápa hodil. Pršela tam má chycenou gilotinu, ale Kvápa si to hlídá, vypadá to. Kvápa výborně vytáhnul tu hlavu a teď se bude asi snažit přecházet na half guard, nebo tam si vytvořit tu pozici co nejlíp, aby mohl soupeře pořádně být loktama. A už tam taky máme samozřejmě ten loket, který tlačí na ten krk. Z kterého samozřejmě může dělat ty krátké lokty, jak my říkáme příklep. Kvápa se pokouší přelíst obě nohy a teď se výborně dostal do mountu. Znovu v half guardu. Dobře tam má i chycenou tu ruku. Celý arm triangle. Bude se snažit vytáhnout nohu a dokončit tohleto škrcení. Pršela se mu přetočil. Kvápa je v zádech. Má tam jeden háček pravou nohou. Co si budeme povídat, Kvápu bych rozhodně v zádech mít takhle nechtěl. Určitě ne. Tady dobře trefený úder. Ten Kvápa výborně zůstal oběma nohama. A bude se určitě pokoušet o škrcení. Kdy Pršelu kontroluje oběma háčky.
Jsme v půlce kola, má čas, může si to v klidu připravit. Makej na tom škrcení. Viskontro, tak. Protáčí, zkouší, zkouší. Tak teď se Kápovi podařilo dostat ruku pod bradu. Nezatavří ty ruce. Pršela všem dobře ubránil, protože to nebylo ideálně chycený. Ale Kvápa pořád pracuje, pořád drží Pršelu oboma háčkama. Můžeš tam klidně poslat úder. Jo, má spotky, klidně. Tohle nic není. Pršela se výborně teď protočil. Skvělé, zabojoval. Výborně se dostal vlastně do pozice, v který byl před chvílí on. A pozor, tady bylo hodně nebezpečný koleno. Že tam poslal Kvápovi na cestu koleno. A tohle mu samozřejmě dalo určitě energii do další minuty a půl. Protože se dostal z toho škrcení. A z nepříjemné pozice. Martin Pršela možná až moc na můj vkus zvedá tu bradu, když začíná ten výpad. Tady teda ale Lacině si nechal. Kvápa si tam počkal na ten poraz a zase taky šel pod rukou, krásně vstoupil do tempa. Pršela si myslím, že se tam teď zbytečně pere s tou gilotinou, kterou nemá chycenou a přichází o síly, které by mohly chybět buď v závěru tohohle kola nebo v dalších kolech. A to se budeme povídat, to první kolo je hodně náročný. Je hodně intenzivní, s otovou borců hodně pracujou, byly tam dva takedowny od Kvápy. Teď se tam snaží uhlídat si udělat si stabilitu v té pozici, v tom halfguardu a pracovat na soupeři. Pěkně. Se mu podařila Kimura a konec. A je konec, ano. 20 sekund před koncem prvního kola. Tak tady jsme viděli, Tomáš Papel vyhrává excelentním způsobem. Řekl bych možná asi školu Patrika Kincla, i když Kvápa určitě přesně ví, co dělal a výborně ukončil tenhle ten zápas chvilku před koncem prvního kola. Ale klobouk dolů, Martin Pršela předvedl velmi bojovný výkon. Dá se říct, že tam taky dvakrát utek Hrobníkovi z lopaty. To určitě. Teď se podívejte, jak se tam Kvapil krásně nalezl tou nohou a pánové, poprosíme, dokončil ten takedown. Tak tady pokus o to škrcení, který Pršela ještě odbránil. Zápas podle pravidel UFC. Krásný nástup do takedownu, pod ruku, vstup do tempa. Tomáš Kvápa, Kvapil! No a Tomáš Kvápa, Kvapil má za sebou čtvrtý zápas a čtvrtý vítězství, což je samozřejmě paráda. Který se tak připisuje čtvrtou výhru v řadě. Takzvaně s nová bilance a my mu samozřejmě přejeme hodně štěstí, protože jak jsi řekl ty, je to nová krev a další zajímavý talent na české scéně. Jeho soupeř Martin Pršala.